Klid a mír v pohraničí skončili. U vás doma mluvíte česky, co to přece nemůžu. Vyhrocená situace vede k boji. Při jakékoliv podvratné práci se srazíš se mnou. Který však nemá vítězů. Všichni jste byli se mnou v jedné straně a kamarádi. Co bylo, to už není. Uloupená hranice. Ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.